Sledujete HRTV, pořád setkání s profesionálem, a mým dnešním milým hostem je paní Barbora Stýskalová. Dobrý den. Dobrý den. Báro, vy jste člověk, který je profesionálem v oblasti řízení lidských zdrojů. Člověk, který se přes 20 let pohybuje jako top manažer HR nebo člověk, který nastavuje HR procesy. A v roce 2012 jste si založila firmu s názvem Human Garden, která je zaměřena na konzultance a profesionální poradenství a veškerou vlastně spektrum činností, které souvisí s tím, že váš klient by měl vlastně s vaší pomocí dosahovat lepších výsledků jak obchodních, tak nastavení těchto HR procesů. Řekl jsem to správně? Výborně, to skoro lépe nedala. Je to tak? Je to tak, bylo to v roce 2012 v létě a tak nějak mě k tomu přivedly různé myšlenky. Myslím si, že úplně prapůvodně to bylo ještě kdysi dávno, když jsem seděla v bance a pracovala jsem v General Electric. A když jsem tak jakoby, jako úplně mladý začínající HRista přemýšlela, co jednou bude někdy v budoucnu, tak tam byly takové dvě cestičky. Jedna byla, tak jednou bych mohla dělat nějakou vyšší pozici v Eurotelu, protože to byla pozice ve vedlejší budově a věděla jsem, že jo, nic taky na tom nejsou úplně špatně, tak jako jsme na tom měli, protože jsem měla na starosti odměňování a kompenzace, tak jsem v tom měla trošku přehled. Tak to byla jedna taková cesta, myšlenka. A druhá byla, že vlastně jednou, někdy, možná, až prostě budu stará a tak, takže prostě potom bych chtěla mít někde tu svou firmu. A v podstatě v té době jsem asi ani netušila, že se vlastně oboje naplní. Protože po nějaké době, kdy jsem tam pracovala, se tak stalo, že jednoho dne mě vezl jeden headhunter, doslova mě vezl, protože jsem měla před operací páteře na pohovory a vezl mě, světe div se, do Eurotelu na Slovensko. Takže ono potom všichni se dívali, protože jsem jakoby nastoupila do T-Mobile, ale vlastně v té době to byl ještě Eurotel a čekal nás rebranding, což byla taky úžasná zkušenost. No a potom následně po této téměř desetileté zkušenosti vlastně v managementu nebo v boardu T-Mobile slovenského, potažmo potom následně, když mě přesunuli do Čech, tak českého, jsem začala přemýšlet hodně o tom, co dál. Já vždycky mám v životě nějaké dvě, tři cesty v hlavě. I teď prostě vždycky to tak mám a vždycky to, i když třeba mám svého klienta nebo někoho mentoru nebo koučů, ani se neví rady, tak říkám, zkuste mi říct dvě, tři cesty. Takže já jsem tak měla a přemýšlela jsem o té cestě, že bych chtěla mít tu vlastní firmu. A úplně prvotní ty myšlenky k tomu, čemu by se ta firma měla věnovat, se začaly rodit kolem roku 2006. Kdy vlastně se do Čech začalo hodně penetrovat oblast koučování. Já jsem se tomu začala věnovat, začala jsem studovat poměrně intenzivně. Takže jsem si dělala různé kurzy, potom neurolingvistické programování a čím dál víc jsem do toho prostě pronikala. Ale pořádně u toho zůstával ten biznes. Pořád tam bylo to HR, tak na také dost strategické úrovni. No a pak se mi to nějak scházelo. A vlastně jsem si pořád říkala, čemu bychom se věnovali, firem tohoto typu je hodně, nebudeme dělat headhunting, toho je hodně, na consulting jsou tady velké firmy, renomované, kde si najdeme tu cestu. A tenkrát vznikl pojem zdravá firma. Já jsem tam měla ještě slovo mentálně zdravá firma a tomu jsem se chtěla věnovat. A bylo to proto, protože jsem se začala skrz ten coaching, který jsme, jako bych řekla, i jedna z prvních firm, začali hodně implementovat jako interní koučové, vyškolit je, samozřejmě za pomocí externích firm. Měli jsme to štěstí, že se nám podařilo dostat do firmy Johna Whitmora jako jedno z těch guru vlastně koučování. Takže úplně ty první manažeři, kteří s tím procházeli, tak vlastně absolvovali celý ten výcvik i s ním, takže s tím měli radost. No a vlastně tam, jakmile se jednou dáte na coaching, ať už sám nebo se tomu věnujete jakkoliv, tak si myslím, že cesta je prostě změna a vždycky se něco změní. Jo? Buď člověku interně, nebo něco udělá v tom svém životě, se něco posune. Takže vlastně tam jsem se začala potkávat s různými lidmi a začala jsem zjišťovat, že byť se věnujeme v T-Mobile zdraví zaměstnanců takovému tomu, že mají od benefitu přes všechny možné možnosti prohlídek a takovému tomu zdraví fyzickému, tak stále víc a víc lidí kolem mě, ať už to bylo v té práci nebo v okolí, prostě v soukromí, tak začalo různě odpadat. Začalo se objevovat konečně téma, pojmenovávat se věci jako syndrom vyhoření a podobně. A ty lidé začali mít nějaký co se sebou, co dál. Lidi, kteří dosáhli toho věku v té době kolem té čtyřicítky, začali říkat, hele, já už všechno mám a co dál. Takže jsme začali řešit tady tu oblast a mně se tam začalo rýsovat to mentální zdraví. Takže já jsem si říkala, když si založím firmu, tak chci, aby ta firma fungovala jako zdravá firma se vším všudy. Trvalo mi nějakou dobu, než jsem vlastně vykrystalizovala ty oblasti, čemu se budeme věnovat. Jasně, že tam bylo to fyzické zdraví,
mentální zdraví tam bylo taky. Ale když jsem se tak testovala kolem sebe, co si lidi o tom myslí, tak mi řeknou, ale Baru, to jsou ty prachy, to je ten ekonomický přínos, to je vlastně to, o čem ta firma vlastně jakoby je, proč má ten, má vydělávat. Takže tam bylo to ekonomicky zdravé, ale i taky o tom, aby nebyla sfraudovaná, aby tam nebyla nějaká ta nekázeň tohohle typu. No a potom tam byly i další oblasti, jako to pracovní prostředí. Já jsem se strašně dlouho chtěla vyhnout tomu používat slovo firemní kultura. Jsem si říkala, já už toho mám dost, prostě furt to slyším ze všech stran. No, ale to tak je. Je to ten název, tam je, ale já jsem si na to dala tu zdravou firmu, že chci, jakoby fungovala tu firmní kulturu, jsem na chvilku jakoby opustila terminologicky, byť je to víceméně jenom jakoby jiný název. Takže tam bylo to pracovní prostředí. Na ten poslední bod, který jsem tam dala, bylo to, že když ta firma je zdravá, funguje pro ty majitele, akcionáře, pro zaměstnance, tak by měla něco dát i navenek. Takže tam najednou byl ten sociální dopad, jakoby, když ta firma funguje dobře, co může nabídnout i dál. Takže takhle to celé vzniklo. Když se podíváte na vaši kariéru, firmy, ve které jste působila, podíváte se na klienty, se kterými spolupracujete, dá se vytipovat určitá, kdybych to měl nazvat, nebo určitý společný bod, který řešíte jako konzultant, a jedno, jestli jste ho řešil v minulosti ve velké korporaci, nebo jestli ho řešíte teď třeba v menší, ve střední firmě, kde vidíte, že v podstatě firmy stále třeba opakují ty samé chyby, nebo ta firma se dostane do určitého bodu, kde musí řešit konkrétní věc, kterou vy už jste řešil xkrát předtím. Dokážete už jako dopředu vidět některé oblasti, u kterých vidíte, že když to budou dělat takhle, tak budou muset řešit tyhle ty konkrétní věci, se kterými vy už jim dokážete pomoct, protože jste řešil xkrát předtím a vidíte ty dopady. Jsou tam určité dopady nebo určité oblasti i v HR, které lze takto jakoby tvrdě pojmenovat a u kterých víte, že dříve nebo později ten klient bude muset řešit? Dalo by se tak říct, je to tak, že když přijdu ke klientovi, ať už je to teda majitel firmy, jednatel, nebo je to i zkušený člověk v HR, začneme se o těch věcech bavit, tak velmi brzy cítím, že jsou tam oblasti z toho, jak on ta firmy mluví, nebo prostě popisuje ty symptomy, jakoby, co se tam děje, co chce řešit. A popisuje to třeba hodně univerzálně, mám tady něco, lidi nejsou motivovaný, nebo je to nějaká špatná nálada, nebo něco. A nebo naopak jde jenom po určité konkrétní věci a tu požaduje. Tak stejně, ať už je to ta cesta toho všeobecného popisu, nebo ta velmi konkrétní, tak z té vlastně zkušenosti toho za ty léta se mi tam začnou rýsovat některé oblasti, na které se stejně musíme podívat tak, jak tak. Jo. Primárně je to role manažera, než to řeknu zase toho terminologii čarou, ale je to o tom, jak ten management úplně od zvrchu, jak ta ryba smrdí od hlavy. Prostě musím to říct, protože se to opakuje, kamkoliv přijdeme a buď to pěkně voní, nebo to tam trošku jakoby úplně nevoní. A buď toho si to ten vršek je vědom a chce to řešit, to je super, a nebo si toho vědom není a pak to řeší ty dole, to je trošku náročnější. Ale někdo tak je. Takže jsou to oblasti práce toho manažera s těmi lidmi, protože já si myslím, že tu zdravost té firmy nebo tu kulturu vytváří a myslím si to prostě letitě, že to jsou ty mikrotýmy a mikrokultura, kterou zase vytváří nejenom ten tým samotný, ale ten, kdo ho vede. Takže role manažera, práce manažera, leadership, nebo jakkoliv to pojmenujeme, no a potom, což je obtížné, a je to nekonečný, to prostě jakoby se v tom, myslím si, že firmy můžou pořád učit, posouvat, pořád zkoušet různé věci a to téma tam bude vždycky. Další věc, která se tam začne krystalizovat, bude interní komunikace, která někdy je postavená jako kdyby mimo to HR, ale ona je tak prolnutá, že pokud je mimo HR, tak super, když spolupracuje s HR, to je pak ideální, protože ty experti tam jsou a HR třeba ne vždycky tomu rozumí, ale když není mimo a zůstane to na krku tomu HR, tak vlastně musí se učit a musí se pátrat, co a jak mají udělat. No a třetí oblast je jakoby ta motivační. A to bývají většinou, a co ty lidi vlastně mají pro sebe, ty zaměstnanci nastaveno. Ví, co mají dělat, mají popisy práce, typický projekt, pořád dokola, nemají popisy práce, neví, co mají dělat, není jim to jasný, nejasný kompetence, nejasná role, co já mám dělat, nejasná role v procesu. Jo, takže pro tom nepředávání práce v těch silách, jako kdyby, jo, já si dělám svoje a už mi dejte pokoj. To je takový typický jakoby nešvar. No a samozřejmě na něho navazující odměňování. A co se mnou dál, rozvoj. Takže to jsou také tři oblasti. Když byste měl ve zkratce pojmenovat, jak by mělo být nastaveno moderní HR oddělení, třeba v menší firmě, ve střední a ve velké korporaci, existuje na to jednoduchá odpověď? No, já bych odpověděla tím, čemu jsem se vždycky smála, že nejlepší HR bude, až nebude žádné HR. Ale teď to by nebylo úplně, to bylo trošku kontraproduktivní mému podnikání. Takže si myslím, že moderní HR je o tom, že cokoliv se dá udělat online, rychle, jako moderně, zrychlit, jakoby, abych se s tím nemusel pracně někde vypisovat,
tak určitě je tohle si ošetřit, nastavit. To je takový ten úplný základ. Mít ošetřenou legislativu, taky úplný základ, jo, protože to se taky velmi často vidí, že prostě byť se to zdá být jasné, tak je tam spousta chyb ve smlouvách, v dokumentech, ve směrnicích a podobně, tak to je taky úplně základ, to očistá, to úplně ta hygiena, jak se dá říct. No a potom nad tím to moderní HR spočívá v tom, že si myslím, že ten majitel, jednatel nebo prostě manažer na jakékoliv úrovni, třeba team leader, potřebuje mít k sobě parťáka. Potřebuje mít k sobě někoho, s kým si bude třídit ty myšlenky, jak s těma lidma, jak to vidí někdo další, že prostě má možnost to s někým sdílet. A to si myslím, že je naprosto klíčová role toho moderního HR. Ať to nazveme konzultace nebo coaching, mentoring, je to prostě business, vlastně partner, HR business partner pro ty manažery. A myslím si, že když tohle dobře funguje mezi manažery a business partnery, HR business partnery, tak potom společně ty věci tvoří. A je to jenom o tom, jak ten business partner sám je ochoten se učit, sledovat ty nový trendy a potom jakoby o nich se bavit s těmi manažery. Jestli je to vhodný, není to vhodný, v jaké jsou fázi vývoje. Protože ty potřeby těch manažerů jsou hrozně různé. Takže můžeme říct moderní HR, ale já často teďka vidím firmy, které jsou co 20, 30 let pozadu, jo, když bychom řekli oproti nějakému modernímu HR, a pak jsou zase firmy, které jsou zase spoustu let napřed oproti tomu nějakému standardu. Takže otázka to nějak vybalancovat, co je to aktuálně moderní HR. Když se podíváme na produktové portfolio společnosti Human Garden, tak je tam jedna zajímavá oblast a to je takzvané digitální HR. Co si člověk může pod tímto pojmem představit? No, my jsme dlouho hledali, jak to pojmenovat, jestli online, digitál nebo nějaké nové trendy a podobně. Tak já si myslím, že já bych to vysvětlila lidem tak, že pokud mají děti, nebo je někde vidí ve svém okolí, tak co ty děti dělají dneska, že? Co je prostě úplně jejich obsese, prostě passion největší, prostě mobily, obrazovky, dotykový, všecko to takhle běží. Oni jsou schopní jakoby spustit různé, doma máme Apple TV a všechny tyhle věci a malej to ovládá mnohem rychleji než já. Když říkám, jak to, že ještě koukáte na telku, už to skončilo Dčko a je 8. A oni řekli, mami, ale to už je na YouTube. Takže oni jedou takto. A ta taková celá generace. A já si myslím, že to je vlastně to, co popisuje tu digitalizaci, ten nový věk, kam to přichází, že prostě lidi jsou zvyklí v soukromí nějak fungovat, každý mít v sobě, když už ne teda smart telefon, tak nějaký telefon, každý má někde nějaký počítač a podobně. Spousta věcí se musí prostě, včetně parkovacího lístku, kupovat nějakou prostě třeba bezkontaktní cestou. A tak to si myslím, že by to mohlo vypadat i v tom HR. Že jsou věci, které ať už je to evidence docházky nebo prostě hodnocení lidí, koho to baví vstupovat přes tři loga někde někam přes VPNku a dělat hodnocení zaměstnanců v systému, který mi třikrát spadne. Proč to nemůžu dělat v mobilu, v pohodě? Proč se to nemůžu přečíst? Můžu. A to je to, čemu říkám, a to digitální HR. Když se podíváte na typickou potřebu vašich zákazníků, dokážete pojmenovat oblasti, ve kterých máte nejčastější projekty nebo nejčastější poptávku od klientů. A dá se to i svým způsobem standardizovat, že můžete říct, ano, jsme poradenská firma, která dělá především tyhle ty třeba tři věci nebo těch pět věcí. A nebo je to skutečně takové, že za vámi přijde klient, který může být různorodý, může to být menší firma, střední, může to být jednatel firmy, může to být personální ředitel a dává vám skutečně specifické zadání na zakázku. Je to tak i tak. Ale řekla bych, že to za A je častější a oblíbenější. Možná oblíbenější postupem spolupráce na obou stranách. Protože pokud přijdeme k někomu, kdo mi řekne, jakoby potřeboval bych nějak pomoct něčím a nemí to ještě úplně třeba pojmenovat, protože se může stát, že třeba to nevyzkoušel, neví vlastně, co konkrétně si má poptat, ale cítí, že vlastně by chtěl nějaký posun, že chce nějakou změnu, nebo ví, že má třeba spojit firmy, prodat firmu a podobně. Tak to jsou velmi časté takové dlouhodobější zakázky, které na začátku ani nevíme, jak dlouho budou fungovat. Ale říkám, že takové specifikum u nás, že vlastně tím, že v tom našem týmu většina z lidí, kteří tam spolupracují, tak nevzešli z konzultingu, ale vzešli z praxe. Takže z strašně různorodých jakoby sektorů, z různě velkých firm, skládají ty své zkušenosti, bavíme se o tom a potom pro ty klienty můžeme nabídnout to konkrétně, co on řeší, co potřebuje. Typickým produktem, který vlastně se nedal ani nikam popsat v začátku na ten web, když ta firma vznikala,
tak je to, že někdo zavolá nebo řekne, hele Baru, dám ti někoho na ucho, je to můj kamarád, má firmu a potřebuje pomoc. To je úplně značka ideál. Protože je tam ta důvěra, je tam nějaké doporučení. My se hnedka můžeme potkat, sejít nebo si ho vezmu na ucho, domluvíme se, vidíme se tehdy. Můžeme popíše tu situaci, popíše firmu nebo se jdu podívat prostě na provoz, co tam má podle toho typu. No a začneme se víc povídat. No a když chce trošku víc ty věci měnit, tak děláme analýzu nebo audit vlastně oblastí, které se souhlasíme, ať už je to od těch hard věcí až po kulturu nebo prostě po chování manažerů, po těch dovednosti. Pak si řekneme, aha, tak my to vidíme takto, jak to vidíte vy, najdeme nějaké doporučení, něco si můžou dělat sami, co zvládnou, něco uděláme my, na něco si můžou najmout někoho jiného. No a nastane nějaká projektová spolupráce. Pokud HR nemají vůbec a chtěli by ho mít a ještě si ho nechtějí úplně koupit z trhu nebo najmout, tak se začalo krystalizovat i produkt, který se jmenuje Interim HR, takže můžou v tu dobu té transformace nebo toho projektového řízení s nimi použít i někoho z nás jako Interim HR, anebo je to teda čistě, pokud svého HR mají, tak je to prostě projektová věc, kde řešíme a implementujeme vlastně nejprve ty legislativní věci, potom nastavování různých procesů, typické hodnocení, odměňování, jsou velmi časté věci, které se tam objevují, případně vlastně interní komunikace nebo podpora interní komunikace. A když tohleto postupně se vlastně krystalizuje a už je to skoro zavedené, tak nastává ta oblast, kterou jsem zmiňovala v tom moderním HR, a to je ta role manažera. Takže jsou to věci vždycky šité na míru toho klienta. Já nemám ráda, že by se měla v šuplíku prostě hotový produkt za x set tisíc a ten někomu nutila. Prostě chci vidět, co ten člověk potřebuje nebo ta firma. A podle toho si řeknu, aha, tak můžu mu to nabídnout, takový produkt, pokud si myslím, že je pro něj vhodný. A pro mě nějak nedává, mě to prostě tak nějak nejde. Někomu spát něco, když si myslím, že on prostě potřebuje trošku něco jiného v této fázi vývoje. Jo, pokud on bude mít starosti s tím, že expanduje a strašně rychle roste a prostě ta firma, tak se mi stalo v poslední třeba interim pozici, kde to byla už firma, která rychle roste, bylo to několik zemí. Tam se muselo jít, tak se říká někdy quick and dirty. Prostě musíme rychle tyhle věci udělat, musí to rychle nastavit. A pak nastane další fáze, pak to můžeme tady a tady vylepšovat a tady doplňovat. A takže takto ty projekty pokračují a směřují do rozvoje manažerů, do těch manažerských dovedností, to je typický vlastně produkt, který potom tam je, bývá 6-měsíční, 10-měsíční, někdy pokračuje dále, je vlastně koncipován na různých, ať už o školeních, sdílení, koučování, mentoringu. A nebo to jsou potom věci, že zjistíme, aha, oni by vlastně možná potřebovali i nějaký ten software, možná nějakou aplikaci. Jo, takže se bavíme o tom. Nebo pak se stane to, že oni řeknou, aha, tak už nás znáte, už se tady z nějakou dobu potřebujeme nabrat lidi. Jo, takže najednou se tam objeví to, že máme i pilíř headhuntingu. Takže já jsem si tu firmu poskládala tak, aby prostě to pokrývalo to, co ty typické potřeby těch firm jsou, a aby jsme tam měli takové lidi a takové, kterým já věřím a myslím si, že mají ty zkušenosti, a aby jsme se s tím klientem ladili. Vy jste zmiňovala často pojem manažerský rozvoj. Když si vzpomenete úplně na začátky a na, jestli se to vůbec dá v hlavě představit, vlastně ten manažerský styl v době před těmi 15-20 lety, a což vlastně téměř odpovídá jedné generaci manažerů, kteří začali v těch 90. letech a teď jsou na vrcholu. Dá se říci z vaší zkušenosti a z toho, co vidíte u klientů, co se změnilo, buď třeba k lepšímu, naopak třeba, co se nezměnilo z pohledu manažerského stylu, nebo jestli jsou tam některé chyby, které z vašeho pohledu manažeři stále opakují, a nebo jestli naopak ta generace, která se učila v těch 90. letech, tak se svým způsobem dostala a naučila se, když to zobecním, dobře fungovat manažersky. Já se necítím být úplně expertem tohle posuzovat. Můžu říct jenom, co cítím. A myslím si, že v té době, když to bylo skutečně po té revoluci, tak to bylo všechno takové nové. Prostě úplně jako aha, teď můžeme jako nejenom vycestovat, ale můžeme se učit nové věci, můžeme se bavit s lidmi, kteří žili někde jinde, než jenom pořád tady zavření. Takže těch věcí jsme nastávali hrozně moc a myslím si, že kdo chtěl, tak měl v té době obrovskou možnost jako rychle vyrůst. Notabene to bylo podpořeno tím, že když uměl aspoň trošku nějaký jazyk, tak to šlo to rychleji. Dneska nová generace manažerů, když jsou šikovní, umí jazyku X, všude byli třikrát, všechno znají. Takže tam si myslím, že když se oni chtějí posouvat,
tak oni si můžou dneska nastudovat kde co. Mají různé školy, mají xkrát MBA, můžou si najít cokoliv chtějí na webu, můžou si přečíst různé zajímavé knihy, to dřív nebylo. A co si myslím, v čem se můžou učit, je právě to, že se můžou učit od těch už jakoby starších. Jako od nás, jsem myslela například. Ale prostě mají tu možnost, když sdílet, mají možnost využívat právě těch věcí, jako je třeba mentorování nebo koučování a vlastně nasávat ty zkušenosti. To si myslím, že je velký rozdíl v tom učení se. Protože přístupnost všech možných tréninků je obrovská v dnešní době. Takže je to jenom o té vůli chtít a zvolit si tu cestu. A myslím si, že ti nejlepší v dnešní době, ty, co se drží na vrcholu, tak skutečně jsou a mají x třeba i svých mentorů nebo koučů. Neustále sledují nové věci. Co chvilka se dívají na TED. Prostě nasávají nové věci, informace. Já jsem kolikrát překvapená, jak lidé, kteří vlastně velmi usilovně a poctivě a dál pracují těch x hodin v těch korporacích, 10, 12, 14, 16 hodin, někdy je to jako šílený, jak oni prostě, někteří jsou up to date, bych řekla, ještě mimo to, to stačí sledovat, ale nějak někteří jsou úplně jako, neřeci mimo mísu, ale úplně. Prostě oni jako, jak pracují v tom svým a nemají čas se vůbec podívat trošku ven, co je, protože nestíhají, protože tam už není prostor. Tak prostě, když se jich zeptám na pár základních věcí, ať už se to týká, nevím, máte profil na LinkedInu, nevím, co to je, sledujete teď, nevím, co to je, jo, nevím, jak se to tady mám, ukaž mi, jak mám zapnout ten mobil. Jo. Tak někdy je to takové různorodé. Vy jste v poměrně, řekl bych, unikátní situaci, protože jste byla jako jedna z mála žen ve vrcholové manažerské pozici na úrovni vice prezidenta společnosti T-Mobile pro lidské zdroje a zároveň jste nyní majitelkou firmy. Co je těžší, jestli se to dá takhle říct? A zároveň jste matkou, jste člověk, který se stará o své děti. Je těžší skloubit podnikání s rodinou nebo tu manažerskou funkci s rodinou, nebo je to jiné, nebo v čem pro člověka, který by se chtěl věnovat buď jednomu nebo druhému, nebo vlastně všem těm oblastem, se na tom to nejtěžší a jak se dá vlastně vše vybalancovat, aby to... To je těžká otázka, protože vlastně jsou různé fáze vývoje. Pokud jsem byla v tom korporátu nebo v těch pozicích a byla jsem skutečně 13 let, jsem tam byla sama ženská mezi těma chlapama, jsem si říkala, to není možný, jako tam byly jiné ženy, ale zrovna v tom našem týmu vždycky to tak jako by bylo. Tak jsem někdy nevěděla fakt doslova, jestli jsem víc chlap nebo ženská, protože to bylo takové těžké a dneska se o tom bavíme v rámci těch různých rozvojových diverzitních projektech a ráda to i s těmi dalšími lidmi sdílím, nejenom s ženami, ale i s muži vlastně, jak to vlastně je, jaké jsou s tím spojené třeba pocity, frustrace nebo nevím, radosti. Ale co si myslím, že je, co pro mě bylo nejtěžší, je ten mentální přístup k tomu. Pro mě bylo velmi těžké si vůbec to SRO založit. Já i když jsem o tom přemýšlela, já jsem se začala psát tenkrát, to bylo tak z jara, takový svůj deník, vlastně co by jsem měla udělat, vlastně, abych tu firmu měla, protože pro mě po tolika letech v korporátu, kdokoliv, koho jsem se podívala kolem a měl SRO, tak jsem si ho cenila jakoby víc. Protože já jsem v tom korporátu se uměla pohybovat. Já jsem věděla, jak to tam asi chodí, nebo co se tam a mě očekává. Ale založit si SRO jsem nevěděla nic. Takže jsem o tom začala mluvit. Díky mému kamarádovi, taky coach, člověk, který mi hodně pomohl, tak jsem se začala psát takové typické cvičení 100 otázek na tu firmu. Takže jsem se kde bude sídlit, jak to bude, účetnictví, no IT, no věci, které jsem tenkrát neměla ani ponětí. Všechny ty daňové věci a podobně. No takže jsem se to začala psát. Namalovala jsem si fakt strukturu, to jsem uměla, takovou organizační ty boxíky. Ve všech boxech jsem byla zatím jenom sama, tam úplný začátku. No ale potom, jak jsem o tom s lidma mluvila, říkám, ale já nevím, bojím se toho, co s tím. Tak oni mi říkají, ježíš na IT, tak hnedka, druhý den mi člověk zavolal, jo, účetnictví, že to se dělá takhle. Takže tím, že jsem o tom mluvila, zase jsem ty věci sdílela s lidma, tak se mi to najednou ty boxíky zaplnilo. A měla jsem to štěstí, že když jsem to víc začala šířit, tak lidé, kteří mě znali v té době, říkali, hele Baru, co kdybychom dělali to spolu. Takže vlastně jsem to nezakládala a už v době, kdy už to od těch právníků skutečně přišlo, že tu firmu mám, tak už jsem tam nebyla sama. Už jsme měli první poradu a už jsme seděli tenkrát, si pamatuju, v besedě v Klánovicích u nás, kousek od mýho domku, říkám, ale tady začneme. Tak už nás tam sedělo kolem stolu několik. Co by měl člověk udělat, aby si vyzkoušel vaše služby? Protože pokud byste byla tady jako prodejce aut, nebo měla jste autosalon, tak je to jednodušší, člověk přijde, otestuje si auto. Jak to funguje u konzultantské firmy?
Tak jak jsem říkala, buď to je to na doporučení. To si myslím, že vždycky jakoby je takové to nejcennější. To si člověk může přát. Pokud někde něco odpracuje a někdo to hodnotí pozitivně a dá někomu doporučení, si myslím, že to je to vrchol toho. A pak nemusím jakoby nic prodávat, může jenom pracovat. Možná tak úplně nefunguje. Takže toto je jedna cesta. Druhá cesta je, že může přijít náš akce, protože si myslím, že byť jsem teda HRista letitě, tak jsem měla možnost v T-Mobile, kde ten marketing byl na velmi dobré úrovni, občas něco okouknout. Takže děláme akce pro klienty a děláme akce, které nazýváme Garden Coffee. Ty jsou prostě otevřené, zdarma, naprosto různé témata, které se domnívám, že jsou v ten moment aktuální. Ať už jsou to legislativní věci, daňové věci, věci k rozvoji, co nám přijde zajímavé, chceme to prodiskutovat s klienty nebo s potenciální klienty, anebo ty nejnovější trendy. Digitalizace, online, ukázky. Takže tam může přijít, může se podívat, tam se můžeme i uvidět, můžeme se naživo popovídat. A nebo může přijít na konferenci. Jak jsem zmiňovala zdravou firmu, to úplně prvotní myšlenka té mé firmy, tak přestože zase nejsem organizér žádných mega akcí, ničeho takového, nikdy jsem to jakoby sama nedělala, tak jsme se do toho pustili a začali jsme dělat každý rok konferenci, kterou nazýváme Corporate Health Day. A tam je vlastně všechno to, o čem se tady povídáme. Vždycky díky hostům, kterých se mi podaří oslovit a nějak musíme pozvat. Takže tam určitě taky je možnost se uvidět a trošku nacítit, jaký jsme, jak pracujeme. A nebo se můžeme prostě jenom zavolat, můžeme si dát kafe nebo oběd a potkat se trošku víc. Mahro, já mám na vás poslední otázku. Teď jste podnikatelka. Kde byste chtěla mít svoji firmu v horizontu 5, možná 7, 10 let? A první, co mi napadá, nějaká teplá destinace, nějaké Bali a podobně, že bych se tam jako relokovala. Ale to asi ne. Já jakoby už jsem přemýšlela o tom, jako proč jsem třeba odmítla některé zajímavé pozice, a to s tím hrozně souvisí, které mohly být buď v zahraničí, anebo i tady, a mohly být na třeba ještě vyšší pozici, než jsem pracovala doposavat. A já prostě to mám ráda tady. Já to prostě tím možná, jak jsem z té Moravy a prostě chci být tady, tak prostě už nepřemýšlím o tom, kam směřovat, aspoň ne teď, možná se třeba to vím, ale zatím ta cesta je taková, že zůstat někde tady poblíž, nebo v tom regionu CEE a podobně. Takže by jsem tu firmu chtěla situovat neustále tady a chtěla by jsem, aby jsme pokryli ten region širší, nejenom třeba Českou republiku, to si myslím, že je taková cesta, no a chtěla bych být u klientů asi, no, to u zajímavých klientů, u těch, který to baví a který prostě kterýma to taková ta chemie klapne a pak je to hrozná radost. Pak si nemyslím ani, že chodím do práce, ale prostě chodím za někým, s kým tvoříme a to si myslím, že bych se chtěla postupem času něčemu takovému dopracovat. Mahro, já vám děkuji za dnešní zajímavé setkání. Přeji vám i Humgarden hodně úspěšných let a hodně spokojených zákazníků a s našimi diváky se těším na setkání při dalším vysílání pořadu Setkání s profesionálem na HR TV. Děkuji. Já vám taky děkuji. Na shledanou.